kočka u lesa. Vlastně tady máme les a divoké zvěře. Vlastně máme rozvázanou kaničku, mě ji rozvázala žába. No, takže máme tady hluboké propasti, přes které není se možné dostat, jenom pokud máte silné nohy a silné ruce. Já to zvládla jednou rukou. A vylézt je tady těžké. Jestli byste chtěli vylézt potom, tak to zase tak těžké není, ale pokud máte zkušenosti s pavoukama, tak jo. Tak to tady vylezete úplně raz, dva, ale taky se bojím, takže úplně nejlepší. Moje bota. A vidíte, vyzuje vás se tady i bota.